slovo, takže dobré dopoledne. Mé jméno je Václav Steiner, pracuji ve společnosti CZNIC na pozici vedoucí systémových administrátorů. Ta moje přednáška se jmenuje We Believe in Open Source v kancelářské praxi. To znamená, že vám nebudu tak úplně vykládat o tom, co vlastně děláme s registrem a se všema těmahle zážitostma. Já se vám zkusím trošku osvětlit, jak vlastně my používáme open source nástroje v kanceláři, řekněme od operačních systémů a všech aplikací a jak vlastně nutíme všechny uživatele používat primárně Linux a další věci. Stručně k obsahu, co vlastně bude ta půlhodinka slabá představovat, je vlastně lehký úvod o tom, co vlastně CZNIC dělá. Předpokládám, že asi nemusím moc řekněme vysvětlovat, ale tak jenom velmi rychlosti. Proč vlastně open source kanceláři, nějaké informace o, řekněme, hardwareu a tak ono tady tak jako zajímavé, spíš o nějakých operačních systémech, co používáme, něco o uživatelích, jak pracují dokumenty, e-mailové služby, kalendářové služby, nějaké srovnání s komerčními alternativami, aby to nebylo jenom o tom, že vlastně budu tady vyzdvihovat jako open source nejlepší a nikdy jinak, ale samozřejmě i nějaké, řekněme, neduhy nebo problémy, které nás trápí. Závěrem potom nějaké, řekněme, výčet těch aplikací, které používáme, že jich používáme opravdu hodně a snažíme se právě co nejvíce být ne úplně 100% open source firmou, ale jako řekněme třeba 95%. Takže v rychlosti, co je CZNIC, zajímavé sdružení právnických osob, se založením v roce 98, máme nějaký počet členů, 114, že jo, nějakou komoru, kolegium, představenstvo. Jinak fungujeme jako firma, řekněme od spodu, takže máme samozřejmě nějakého výkonného ředitele, jednotlivé divize těch oddělení, ať to jsou prostě technické oddělení, marketing, helpdesk, bezpečnost a podobně. Už jsme se poměrně rozrostli na 100 a více zaměstnanců. Nesedíme všichni v Praze, ale v pobočkách v Plzni, Brně, takže jsme tak, a Českých Budějovicích, aby nezapomněl, jsme tak trošku rozrostlí do různých měst. Samozřejmě máme nějakou koncepci, nějaké stanovy, pravidla registrace a tak dále, takže to je, řekněme, asi nic neobvyklého. Co děláme? Primární věc je, že jsme správcem domény CZ. To je asi ta, samozřejmě ta nejzajímavější a nejdůležitější činnost. Z těch dalších, tady jsem zkusil vložit několik obrázků, co vlastně ještě dělá CZ, určitě jste si všimli taky plakátku na chodbě. Takže je to routovací daemon BIRD, máme CIRT centrum u nás, vyvíjíme moje ID, v zásadě jednotné přihlašování do systému, vyvíjíme Knot DNS server a Knot Resolver server, který mám na jiném obrázku, Turis Omnia, tady zrovna jeden běží, krásný, vyvíjíme datovku, pořádáme kurzy v akademii, na které se může přihlásit široká veřejnost. Tady ten pán napravo, pan Zach, to je ukázka toho, že jsme taky podíleli na tvorbě seriálu, řekněme, nějaké osvětové činnosti, jak na internet a podobně. Ty dvě publikace, ono to není možná moc vidět vlevo, je to jenom zmínka o tom, že vlastně vydáváme i nějaké knihy, nejenom teda ty dvě, ale samozřejmě víc. Mám tady bod, proč služby u nás a ne v oblacích. Je to myšleno tak, že my vlastně máme řekněme nějaké pravidlo interní, že si chceme všechno spravovat sami, to znamená, že nějaké mailové servery u Google, Microsoftu nepřipadá v úvahu, takže všechno se snažíme, aby běželo u nás, proto právě ty open source nástroje, které, nebo služby, které používáme. Čili to je taková jakoby hlavní prerekvizita k tomu, jak vlastně fungujeme. Tady jsem si trošku dovolil, aby ta prezentace měla taky nějaký obrázek, přece jenom pokud nejsou v prezentaci grafy, obrázky, tak je taková nudná. Takže tady opravdu jenom slabý výčet toho, co vlastně
Řekněme, v té kancelářské praxi nejsou tam samozřejmě web servery a databázové servery a podobně. To by samozřejmě bylo na několik slajdů. Je to opravdu z toho pohledu, co vlastně používáme my, respektive kolegové, nebo prostě tak jako interně ve firmě. Samozřejmě od nějakého distribuce Linuxu, že jo, po nějaké prostě systémy tiketovací, CRMka a tak dále. Dostanu se k tomu později. Možná důležité je potřeba si říct, proč open source. Je to taky proto, že sami open source vyvíjíme, ať je to ten Beard, Knod DNS a tak dále. Samozřejmě FRED, což je náš registrační systém, který si sami vyvíjíme. To je samozřejmě to gro naše. Samozřejmě šetříme na licencích nemalé finanční prostředky, ale samozřejmě je to za nějakou cenu. Že jo? Samozřejmě pokud si pořídíte komerční řešení, řekněme od nejčastěji Microsoftu na desktopy, notebooky, máte jako samozřejmě k tomu nějakou jako řekněme podporu, ono to funguje jakž tak jako asi i samo možná, ale že jo, nemáte k tomu takovou páku. Takže ten úkor komfortu, kompatibility, samozřejmě řešíme spoustu problémů, protože všichni zaměstnanci u nás používají na desktopech Linux až na pár výjimek, takže oni samozřejmě buď tomu vůbec nepřišli na chuť, nebo prostě je to pro ně takové nové, takže neustále bojují s něčím. Dostanu se k tomu potom. Co samozřejmě je další jakoby nevýhoda, že když vlastně vybíráme nějaký open source produkt, tak nám to déle trvá, že kdybychom prostě chtěli nasadit, což bude později, chtěli jsme nasadit kalendářové řešení nějaké, abychom si mohli prostě sami rezervovat nějaké schůzky, mít to prostě Google kalendář, Office kalendář a tak dále. Tak kdybychom šli komerční cestou, v zásadě máme vybráno rychle, koupíme, buď to necháme nainstalovat, nebo nainstalujeme sami. Tím, že my jedeme to open source cestou, tak musíme pečlivě vybrat, těch variant je spousta, jako vám z nich tři čtvrtě nefunguje nebo nevyhovuje, takže to samozřejmě stojí nějaký čas, aby se to správně vybralo, správně prostě nakonfigurovalo, zjistilo, že jo, pak to zahodíte, zjistíte, že to je špatně a takhle to jede do kolečka. Samozřejmě to znamená nějaký širší rozsah znalostí, převážně administrátorů, protože to není tak, že by se zaměřovali pouze na jeden konkrétní produkt, by byl třeba specialista na Oracle, ne, tady prostě kolegové musí být specialisty na všechno, aby byli schopni se o to vlastně starat. Co je pro nás taky zásadní věc, proč open source, že vlastně neustále se snažíme ty zaměstnance rozvíjet, aby se učili něco nového, aby to prostě nebylo tak, že zůstanou na tom, že umí spravovat ADčko a tím to jako končí, takže pro ně je to vždycky nějaká výzva, nějaký challenge. Se zase pustit do něčeho nového, něco se naučit. Tak, dostávám se k těm konkrétním věcem, začínám tady operačními systémy. Jak už jsem říkal, snažíme se, abychom byli 100% na Linuxu nebo na těch systémech postavených Linux, Unix. Ale tak daří se nám to jako z velké většiny. Znamená, že po nějakých samozřejmě delších úvahách a zkoušení a testování a diskuzí jsme řekli, že ten, řekněme, civilní standard pro ty zaměstnance bude Ubuntu, LTS-ko, aby s tím bylo co nevím problému a Unity. Já se vás možná zeptám, kdo z vás používá Ubuntu a Ubuntu z Unity? Tak výborně. Aspoň jsem sám, bezva. Ono možná víte, že vlastně Unity přestane být vyvíjeno od verze 18.04 LTS, takže i to bude pro nás trošku komplikace. Jednak zase těm lidem, kterým nutíte to Unity, kteří jsou zvyky na Windows, tak zase jim budete muset asi vnucovat něco jiného. Ono to samozřejmě nějakou dobu bude žít, ale nikdo neví, jak to v Ubuntu vlastně vymyslí a jestli se náhodou nezmění názor. Takže snažíme se většinou instalovat všem Ubuntu LTS Unity za předpokladu, že pokud to takhle ty lidi mají, tak se jim o to primárně 100% maximálně staráme, řešíme ty jejich problémy a tak. Pokud někdo nechce, většinou je dítě to znalejší uživatel, může si nainstalovat libovolnou distribuci,
ale pak samozřejmě už nemůže ty lidé očekávat, že jim jako jsme schopni plně jako supportovat ten jejich notebook, desktop a tak dále. Takže samozřejmě najdou se tam i lidé s ostatními distribucemi. Samozřejmě ne každému vyhovuje Unity, nech si každý na něco ví, co chce, jako zase v tom nejsme nikterak restriktivní. Máme samozřejmě několik instalací Windows, je to převážně proto, že někdo, pokud komunikuje třeba v rámci EU projektu, dost často potřebuje bohužel Microsoft Office, taky se o tom za chvilku zmíním, proč ho potřebuje a nevystačí se s nějakou open sourceovou variantou, nebo má nějaký účetní, fakturační a jiný prostě produkt, který samozřejmě běží pouze na Windows. Takže několik instancí Windows, ještě méně Appleích produktů macOS, což takhle jako zase pozůstatky. Co by to znamenalo, kdybychom chtěli být 100% řekněme Microsoft pozitiv, takové první srovnání těch komerčních variant. Samozřejmě je potřeba počítat s nějakou licencí, která stojí nějaké peníze, že přibližně, neberte to úplně přesně. Jestli vezmete 100 uživatelů, tak je to nějaká částka. Pokud máte Windowsy na desktopu, tak potřebujete taky prostě mít i tu další infrastrukturu. Zaměstnance, kteří se o to starají se o Windows, mají třeba i pohotovosti, ono to pak spolu nese samozřejmě spoustu neduhů, takže ono takové lehké srovnání, ale přece pak se to vyšplhá poměrně do vysokých čísel. Jak už jsem říkal, v každé prezentaci nesmí chybět graf, to znamená velmi trapný, obecný, jednoduchý graf o tom, že vlastně cca 95% lidí má na svých notebookcích Linux a opravdu maličko macOS a Windows. Dostávám se k notebookům, desktopům, to je jenom opravdu velmi rychlé, že nepoužíváme nic nestandardního, zase takovéhle Dell Latitude notebooky. Doznívají ještě nějaké desktopy u lidí, které taky postupně migrujeme na Dell, ale to asi není moc zajímavý. Tady se zmíním o tom, jaké vlastně ty problémy řešíme s Linuxem. Konec konců nejčastěji jsou to problémy s monitory, protože uživatelé mají dockstationu, k ním mají připojený jeden, dva monitory. Občas se stává, že vydám notebook z té dockstationy, měl jsem nějaké aplikace rozprostřené po těch monitorech a teď se mi to zpátky neseskupí, takže přijdu domů a zjistím, že mám prostě půlku aplikací sice na displeji, ale půlku mám prostě někde. Takže to není úplně komfortní. Spousta lidí má problém s uspáváním, hibernací, někomu zlobí Wi-Fi a tak dále, což jak vidno, samozřejmě je to platný jádrem, takže od jádra verze 4.10 se to trošku zlepšilo, tudíž pokud s tím bojujete a máte Dellý notebook, tak doporučuji zkusit upgrade, ono vám to minimálně jako polovinu věcí vyřeší. Když jsme u těch notebooků, my jsme zrovna, je to tak asi 14 dní, 3 týdny, testovali nové Latitudy, což jsou ty řady 7, něco 80. Ty bohužel trpí tou, jako nechci říct nevýhodou, ale už nemají ty klasické dokovací stanice 10 let, 12 let staré, které prostě se jako neinovují. A Adel přišel prostě s novou krabičkou krásnou, takovou s jedním kabelem USB-C nebo Thunderbolt, který si připojíte do notebooku a on vám všechno vyřeší. Takže to je taková idea, že to bude fungovat skvěle. Trošku jsme s tím bojovali, přece jenom potřebujeme hlavně řešit ty monitory a podobné věci, takže nakonec jsme teda vyhráli, byť to byl trošku boj, je důležitý si tam dát pozor na to, abyste měli kompatibilní ty dvě zařízení, že se vám může klidně stát, že máte sice jako USB-C dockstationu, ale nemáte tam ten konektor na to notebooku, protože oni jako opravdu to mají tak, že buď USB-C nebo Thunderbolt. Kompatibilní to není, byť se to tváří, že když to tam zapojím, tak ten konektor svítí, ale kromě nabíjení nedělá vůbec nic. Takové je trošku jako zvláštní. Nicméně podařilo se nám to rozběhnout, samozřejmě to znamenalo nějaké útrapy v BIOSu, typicky, že nesmí být zapnutý UEFI, SATA operation musí být na AHC, i vypnutý všechny security.
optiony, boot enable a podobně a zaškrtnu to, že mám Thunderbolt, Dockstation a všechny jako možnosti. Takže trošku šílený. Pokud by to takhle člověk neudělal, tak neuvidí disky. Vůbec jako se mu netváří, že v té Dockstation něco je připojeno, jenom to nabíjí. A je to takové trošku novinka, ale tak snad se to časem vyřeší. Takže takové spíš pro zajímavost. Graf číslo 2 ukazuje vlastně nějaké zastoupení notebooku desktopu, jako u nás je ten směr postupně ty desktopy jako vymítit nebo nahradit notebooky, byť samozřejmě pro různé vývojáře, které kompilují tady operační systém pro turist, tak potřebují nějaký výkon a potřebují jako ten desktop, takže je to plně jako jednodušší. Ale tak je to vždycky o nějaké preferenci. Co se týká ještě těch notebooků, tak v zásadě máme jedno hlavní pravidlo, a to je šifrovaný disk. Snažíme se, aby přece jenom, když už většina těch zaměstnanců postupně bude mít notebook, tak aby, jako když ho ztratí, tak aby aspoň se, aby se ten, kdo ho najde, tak se nedostal těm datům. Takže je taková jako hlavní pravidlo, hlavní požadavek k tomu šifrovat si disk standardně Luxem nad LVMkem. Nic nestandardního, Ubuntu to dělá jako samo, takže ani člověk nemusí dělat nic. Pravidlo číslo 2, že ne Windows, pokud tomu není důvod, to znamená, že ten člověk si zvolí buď doporučenou instalaci nebo svoji a samozřejmě neinstaluje ilegální software. Na začátku jsem vám ukazoval nějaké obrázky těch různých nástrojů, takže tady opravdu jenom rychlý výčet toho, co se snažíme, aby ty lidé používali, respektive co jim supportujeme, stejně jako když prostě řeknou, že Ubuntu ano, tak ho supportujeme, pak říkáme, tady je seznam aplikací, které jako sám taky budeme snažit. Samozřejmě my do těch aplikací nezasahujeme, že bychom je jako ladili jako na vodní kódu, ale tak jako jsme schopni s tím pomoct těm lidem, kteří potřebovali. Takže asi nic překvapujícího, prohlížeč webu, mailový klient, XMPP, komunikátor, klasický Jabber, používáme ho pro interní komunikaci, prohlížeč dokumentů, standardní Evinz, velmi oblíbený. Kdybyste náhodou zjistili, že vám neumožňuje číst digitální podpisy, on to fakt neumí, tak je poměrně zajímavá alternativa MasterPDF. LibreOffice, konec konců, co asi jinýho v dnešní době, kancelářský balík a další nástroje pro úpravu obrázků, grafiky, připojení se na vzdálenou plochu, Remina spíš taková jako zlegrace, přecem jako těch Windowsů tam máme opravdu málo, ale jako příklad ten Xefer my používáme právě k připojení k XCAM, máme nějaké testovací prostředí, které je naprosto izolované a aby se tam testeři dokázali připojit, tak mají prostě vystavený dva desktopy, klasický Ubuntu s XCAMa a právě tím způsobem se dostanou do té sítě na ten desktop, tam už si pustí, co potřebují, nejčastěji prohlížeč. Takže proto tady zmínka o Xefiru. Drobnosti ohledně zálohování, poměrně se nám osvědčil Dejadjub, pokud to vyslovuji správně, že to je opět součást Ubuntu. Je poměrně jako šikovné, že to je za A jednoduché, umí to šifrovat ty zálohy, s tím, že to umí samozřejmě umisťovat na různá vzdálená úložiště. Pokud někomu nevyhovuje, může použít třeba rsync, rdiff backup a tak dále, s tím, že aktuálně my to zálohujeme právě na samba svazky, možná může přijít trošku absurdní, ale je to hlavně z toho důvodu, že prostě samba má poměrně hezké možnosti nastavení uživatelských práv a vzhledem k tomu, že používáme LDAP, tak to byla taková jako rozumná volba. Jo. Jako mohli bychom jít samozřejmě do nějakého NFS a dalších prostě protokolů, ale zase bychom si to zbytečně zesložitovali. Takže v tu chvíli nám samba nevadí, ona není otevřená do internetu, takže vlastně ani nás jako netrápí nějaké bezpečnosti jazyku. Práce s dokumenty je to trošku, řekněme, ta potíž, se kterou bojuje nejvíc uživatelů, jak už jsem zmiňoval LibreOffice, nejčastěji používaný, konec konců co jiného. Vydali jsme i knihu o LibreOffice Writer, můžete se případně
podívat u nás na webu a zakoupit. A ty problémy toho LibreOfficeu jsou takové, jakože občas vám to spadne, možná jste si toho jako taky už všimli. Dost často dostanete dokument z Wordu a máte tam prostě jinak formátování, jako jiné styly, možná i jiné prostě fonty dost často. Jo. Ku příkladu tam ani nefunguje kontrol klik na odkaz, což jsem třeba nevěděl, ani já, tam jako řekla kolegyně, že to na to byla zvyklá, že jako to prostě nefunguje. Komentáře, ty se jako většinou zobrazují, ale taky prostě pokud, že to dáte někomu jako s Wordem, tak občas se mu to rozhodí. Co je překvapivě pozitivní, že fungují kontingenční tabulky, jo? Tak jako zase pravdu je, že ne všichni jako používají ten Excel až tak jako hluboko, ale překvapivě kontingenční tabulky z Officeu fungují dobře. Jo? A viděli jste ty grafy, co jsem tam měl, já jsem dlouho přemýšlel, jestli tam ty grafy vůbec dám, protože se mi vůbec nelíbily. Pravdu je, že ten Excel ty grafy dělá hezčí, jo, ale zase je to takové prostě něco za něco. Na druhou stranu ten LibreOffice verze 5.3 je už takový zase jako trošku dál, jo, takže jako pokud člověk používá starší verzi, tak je jako docela rozumný držet ten krok s nima a upgradeovat, co to jde. A poslední věc, na kterou jsme narazili, že ani to tak není jako určitě tomu Officeu, ale mně se stalo, že jsem zrovna vyráběl tu prezentaci, že jsem ji měl původně ve formátu 4:3 z té naší šablony, pak mi došlo, že jako asi by bylo lepší 16:9 vůči tomu projektoru, tak jsem si myslel, že jenom prostě vemu ty šablony mezi sebou, že budu mít tu 4:3, 16:9 a prostě copy-paste, tam přesunu krásně všechny ty odrážky v obrázky, že jo. Což nelze, nevím proč, protože pokud to udělám, tak zase přijdu o formátování, přijdu o barvy, prostě přijdu o řádkování. Takže pokud to budete někdy dělat, nedělejte to, je to jako strašný, protože z těch mých 30 slajdů jsem opravdu musel každou tu odrážku skopírovat zvlášť, přesunout se do druhé té šablony, udělat mezeru, vložit, takhle jsem to dělal se všema, takže to jsem trošku chtěl to jako zničit a napsat to prostě v PowerPointu, jo, ale tak nakonec to vyšlo, takže jako dobrý. Jo. A nějaké zase srovnání s Officem, že jo, samozřejmě nějaká licence pro komerční účely stojí nějaké peníze, zase když si to člověk vynásobí počtem uživatelů, opět se dostává k nějakému číslu. K těm dokumentům plánujeme rozběhnout nějaké, řekněme, lepší sdílení mezi uživateli, přece jenom v současné době máme tu Samba úložiště, které slouží jinak k těm zálohám, ale právě i k nějakému sdílení standardnímu, jak jsou lidi známi, zvyklí z Windows. Je takové nekomfortní. Máme v plánu na tento rok buď rozběhnout OnCloud, což je takový webový produkt, možná znáte, který se přesně k tomu hodí, můžu se tam nauploadovat dokumenty, taková varianta k Dropboxu, Google Driveu a tak dále, ale samozřejmě lze nainstalovat on-premise na vlastním prostředí, takže to zase není cloudová věc. Případně LibreOffice Online, je taková jako trošičku na začátku, ale taky umí se to nechat nainstalovat u sebe, takže zase bychom neporušovali to pravidlo s tím cloudem. Mám tady takový slide, který se jmenuje Office CMS. Je to spíš takový jenom jako lehká zmínka o tom, že máme takový vlastní CMSko na správu takových těch běžných věcí, jako že vám tam lidi zadají nepřítomnosti, někdo je schválí, že jo, máte tam třeba i mapu kanceláře, což je docela výhodné k tomu, pokud máte opravdu hodně lidí a do firmy přejete nový, tak potřebujete vědět, kde kdo sedí, takže se dá z toho krásně podívat na lidi, samozřejmě nějaký telefonní seznam, takže taková jako jednoduchá aplikačka, která řeší pak ještě i třeba nějaká práva a tak dále, ale je to takový, řekněme, vlastní produkt na přesně tyhle ty takové ty personální věci.
Optometrická instalace notebooku je to věc, kterou se teď snažíme postupně, řekněme, rozjet, ani ne, už to jako rozjeté máme, ale dostat mezi lidi. Totiž máme úvahu, že právě spousta lidí bojuje právě s tím Linuxem, že ho nikdy nepoužívali a dost často se jim tam něco stane, že se jim tam něco rozbije, nebo mají malou boot partitionu, jak se jim updateují ty jádra, tak to tam zůstává a pak jim jako najednou vyběhne dialog, máte nula bajtů místa v boot a my jsou z toho jako divný. A další problémy, takže my jsme si to jako tak pojali takovým názvem non-root instalace, což vlastně znamená, že to je instalace standardního systému, ale ten uživatel nemá ty práva roota, které jako teďkon přes sudo vlastně má. A my mu to prostě nainstalujeme nějakým PXE, TFTP a tímhle nástroji instalace po síti. Využíváme k tomu produkt FI, což je Fully Automatic Installation. Je to něco podobného, kdybyste si, možná si to tak jako děláte, že si instalujete servy taky nějakým prostě network image debootstrapem a takovýma věcma, že to funguje na podobném principu, že vám vlastně nainstaluje ten systém nějakým debootstrapem a podobnou věcí do stavu, že vlastně běží tam SSAčko a základní služby a pak už je jako na vás, jak se to dá vyřešíte. Takže ten k tomu, že my používáme pro správu serveru Ansible, takže jsme ho k tomu taky využili, kdy my vlastně jakoby s ním tam dostaneme všechny ty konfigurace, tak aby ten člověk měl připravený mailový klient, všechny ty certifikáty a podobně už tak, jak to potřebuje, pak jenom přijde, otevře, přihlásí se uživatelským jménem, který dostal a nemusí už nic nastavovat. A je to taková, řekněme, inspirace versusem, ale jako hodně v uvozovkách. Přece jenom jako versus je úplně jinde, jo, ale pro ty naše účely, abychom vlastně nemuseli den, dva trávit instalaci a ještě toho člověka tam jako hnát, aby se tam něco doklikal, nastavil. Je to poměrně pro nás velký ušetření a myslím si, že to jako bude mít úspěch. Hlavně i pro ty uživatele, že vlastně mají ten pocit, že se tam nic nerozbijou a že se jim o to jako staráme a děláme jim tam ty updaty a potřebují nainstalovat Skype, tak je nainstalujeme Skype. Takže jako je takový poměrně komfortní vlastně i pro nás a nemusíme k těm lidem chodit, když jsou třeba jako v Brně nebo v Českých Budějovicích. Takže tak, správa uživatelů úplně jednoduše standardní LDAP a my vlastně ho k něčemu jinému nepoužíváme, než právě k té autentizaci. Přístup do všech interních systémů, přihlášení k desktopům, VPNK, Wi-Fi 802.1x, adresář kontaktů, jo, takže tam prostě asi nic nestandardního, jak jsem si všiml, tadyhle někdy odpoledne bude ke dítě ten kolega vykládat o úschově konfiguračních souborů v LDAPu, tak to my vůbec nepoužíváme. Zase nějaké jako srovnání s komerční alternativou Microsoft Active Directory, vlastně jako to stejně, jako bychom ničemu nepoužili, nemáme tam ty workstationy, zase bychom museli mít spoustu mašinérie zatím, takže vlastně moc jako variant jiných není. Téma poštovní služby a kalendářové řešení, projdu rychle, jsem se hodně zamluvil. Zmiňuji to tady jenom prostě proto, že to je prostě věc, kterou každý ten uživatel používá. Když se podíváte na ty implementace, abych je nemusel vyjmenovat, tak je to něco, co je řekněme běžný standard. Možná někdo z vás spíš než Sairu zná jako DAVCode, ale to je jako obecně jedno, takže my tam nepoužíváme nic zásadního, standardní POSFIX se všema rozšířeníma, webmailem, na ty běžné služby typu IMAP, SMTP, naprosto dostačující. Zajímavější téma je kalendářové řešení, které jsme vybírali, protože jsme trošku, řekněme, porušili to pravidlo s těma cloudama, takže používali jsme Google kalendář, zase jako nešťastně. Takže proto vznikla nějaká ta idea rozjet nějaké kalendářové řešení. Měli jsme k tomu samozřejmě několik požadavků. Samozřejmě integrace s LDAP, když to používáme, rezervace, odpovědi na pozvánku, nějaké oprávnění, jo,
aby se to ideálně integrovalo s tím současným mailovým řešením a nemuseli jsme tam nasazovat zase něco dalšího. Je spoustu takových věcí, samozřejmě přístup mobilních zařízení a jiných systémů, nejenom z Linuxu. Takže poměrně velký výčet. Z toho jsme si zkusili vybrat několik variant. Ano, samozřejmě až do té fáze, že kalendář v RomCube jako úplně jako mimo, jo, ale samozřejmě, jak jsem říkal na začátku, je potřeba mít několik variant, na kterýma vybíráte. Takže kalendář v RomCube a kalendář v OnCloud, který stejně jako úplně nemáme, jenom to byla taková varianta, tak jsme v zásadě vyškrtli hned. Tam jako jednak to vypadalo divně, byly tam prostě problémy s oprávněními a něco ani nepřipomínkovalo vůbec tu událost. Že jako to bylo marné. Ten radikál, nevím, jestli znáte, je to jenom čistě backendová věc, potřebujete k tomu mít nějaký svůj frontend, takže zase vám to tam jako trošku komplikuje, ale zase to funguje na standardním cloudovu, takže to jako nebylo úplně marný. Nicméně ty vítězové byly vlastně Zimbra a Sogo, který v zásadě byli jako na tom nejdál a nejvíc nám vyhovovali. Samozřejmě oba podporují CalDAV. Ta Zimbra, pokud jste někdy viděli nebo to spravovali, je to poměrně komplexní, robustní řešení, který v sobě ukrývá nejen kalendář, ale i ty poštovní služby. Takže tady je právě ten rozpor, že pokud máte něco rozběhnuto, tak to musíte škrtnout, protože ta Zimbra má v sobě POSFIX, nějakou svoji databázi, kde si ukládá ty uživatele, takže hůř tam budete synchronizovat ty vaše v tom LDAPu. Samozřejmě je to takový moloch, takže potřebujete k tomu větší nároky na hardware a má to jako svého tlustého klienta, který využívá frontend webu a je to v Javě, takže i potom potřebujete trošku mít lepší konfigurace na těch notebookcích, takže se to chová trošku jako nešťastně, ale zase je to takový all-in-one. Než to Sogo je, řekněme, vyloženě pouze kalendářové řešení, mají dvě verze, komunitní, produkční. Ta produkční je placená a ta komunitní ne, ale má jenom nevnitř, že to jsou jenom nighty buildy, jo. Takže musíte se smířit s tím, že prostě můžete si samozřejmě nainstalovat zrovna ten nighty build, který má nějakou chybu. Na druhou stranu ty vývojáři jsou poměrně jakoby rychlí a z nějakých, nevím, jako 12 bugů nám jako jich vyřešili poměrně rychle 7 nebo 8, jo. Takže tam ta komunikace je dobrá, takže to jako je poměrně výhoda. Počítá to s nějakým LDAPem, podpora ActiveSync, nejsem si teď jistý, jestli to pořád platí, ale třeba jako na androidích telefonech mám pocit, že ta CalDAVová a CardAVová implementace je snad jako v nějakých placených aplikacích. Takže jako je možnost to, pokud to tak samozřejmě alternovat tím ActiveSyncem. Samozřejmě to má nějaké problémy. Nejzásadnější je, že občas někomu v Thunderbirdu, potažmo s rozšířením Lightning, se to trošku jakoby zasekává a prostě následně jakoby vytěžuje CPUčko, že to musí jako zavřít. Ale tak jako občas se to stane, nic není jako bezproblémové. Co je trošku horší, že jak jsou ty uživatelé zvyklí na Google kalendáře a mají třeba jako svoje soukromé, tak synchronizovat lze, ale jenom jednosměrně a jednou denně. No, takže to, když jsme pak řekli těm, kterým se to týkalo, tak byli z toho trošku smutný. No, ale tak co se dá dělat, no, musí se s tím smířit. Tak, zase nějaké shrnutí, zase tady čísla o tom, kolik co stojí, bude to opravdu jako jenom jako nadhledem. Je tam ukázka toho, kdybychom chtěli do Exchange, co k tomu všechno potřebujeme a kolik bychom do toho zainvestovali. Samozřejmě teoreticky s menším úsilím těch lidí, ono samozřejmě je potřeba vyčíslit i ty mendy, tu práci, že to není jenom tak, že si tady půl roku hrajeme s nějakou implementací a to nestojí nic, že jako to samozřejmě není pravda, jako ta lidská síla stojí taky spoustu peněz. Ale tak zase to má nějaké svoje výhody, důvody, které jsem řekl na začátku. Office 365, Google Apps, je to v cloudu, takže to jako člověk rovnou škrtá. Tady z toho jasný, že jsme vybrali teda Sogo s nějakým, řekněme, nástřelem 7 mendejů, kdyby to člověk chtěl jako rozjet celý na zelený louce, včetně POSFIXu a všech jako věcí a trošku to už znal, jo. Takže ono to taky není nezanedbatelný čas. Screenshot asi nebude moc vidět, možná dobře, tak tam aspoň neuvidíte, že chodí na plavání, ale
je to, řekněme, takovýhle webový frontend, což to Sogo má, takže nemusíte nutně používat nějaké rozšíření na Thunderbirdu nebo na mobilu CalDAV. Že máte k tomu i webový frontend, který umí jakoby dělat i IMAP spojení, takže v zásadě, ať je to i webmail, byť jako ne tak komfortní jako třeba ten RoundCube. Jo. Takže máte možnost si tady zakládat ty schůzky, podívat se, samozřejmě zobrazit víc kalendářů. Oni jsou sdílené klasicky přes nějaký odkaz, fungují tam práva a tak dále. Takže všechny notifikace, jako je člověk zvyklý třeba prostě jako z Exchange, z Outlooku, připomínky, pozvat nějaké další účastníky. Všechno funguje poměrně dobře a zatím jsme s tím, řekněme, spokojeni. Trošku nám s tím pomáhal Cessnet, kteří to používají už hodně let, dokonce i za mých studijních časů na ZČU v Plzni, už to tam používají. Takže není to jakoby nic nového, nic neznámého. Tak, tady posledních 5 slajdů, když to projdu, už jsem zmiňoval, používáme nějakého Pidgina a další nástroje pro interní komunikaci, takže za nás Jabber, byť trošku, řekněme, ve starší implementaci Jabber D2, která má jako několik chyb, třeba, že se ztrácí zprávy, poměrně jako zásadní, ale jakoby to, po čem volají někteří, je, že prostě mají více zařízení a nemůžu se podívat na historii, protože jako historie je v klientu, ne na serveru, takže se snažíme teďkonc, řekněme, najít nějakou alternativu. Zatím se jeví, že ta nejzajímavější bude Mattermost, což je taková open source alternativa k Slacku. Kdo nezná Slack, tak to je taková líbivý produkt, nejenom na četování, ale umí nějaké, jako řekněme, integrace s různými nástroji a taky to má jako klienta do mobilu a sdílení souboru a konference a tak dále. Je to jakoby trošku tím inspirovaný, ale hlavně to zase je prostě on-premise, to znamená, že to nainstalujete u sebe a nemusíte to mít někde jinde. Uvidíme, budeme to nasazovat někdy v 3. kvartálu, uvidíme, jak se nám to podaří. Velmi rychle tiketovací nástroje, máme jich mnoho, což je velmi špatně, ale je to vždycky z nějaké jako historie, kdy se to používalo. Takový nejvíce používaný je Track, který vlastně využívají vývojáři, administrátoři, standardní klasické RTčko pro komunikaci s venkem, které se používají právě CIRT Team pro incidentní hlášení a tak dále. A nově zkoušíme OS Ticket pro turisty, uvidíme, jak se to osvědčí. Takže spíše to jakoby naším cílem to postupně zkusit aspoň ten Redmine třeba jako srušit, jo. Prostě jsou takové jako drobnosti. Je toho moc a člověk se potom o to musí strašně starat. No a nějaký ještě drobný výčet dalších systémů a už jakoby i s nějakou, řekněme, ukázkou WordPress, byť je to, každý na to má nějaký svůj názor, ale prostě náš krásný blok je na WordPressu, Akademie Nixes, což jsou právě ty kurzy, které pořádáme a přihlašování, to řeší Moodle, nějaké CRM pro marketing, kde mají vložené faktury a kontakty s UCRM, Pivik alternativa Google Analytics, samozřejmě jako velmi slabá, ale aspoň něco. PHP list, kdo má z vás moje ID? Je tady někdo, kdo používá moje ID? Nikdo. Aha. Tak různě ty mailové kampaně posíláme PHP listem. Tak more evidence majetku, který teda umí generovat ty štítky, ale používáme na to jinou aplikaci, doku wiki na wiki. No a další samozřejmě výčet toho, co různě se dá používat, to už jsou, řekněme, ty věci na těch serverových částech. Opět jsou to, řekněme, nějaké open source, Postgres a tak dále, OpenVPN, Asterisk, monitoring Gitsinga a tak dále. Stávám se k závěru, trošku jsem se přetáhl o 9 minut. Ten náš závěr z toho je, že vlastně jako v open source věříme a je to jako směr, kterým se chceme jako i dál ubírat. Je to právě i zajímavé pro spoustu jako uchazečů zaměstnání, kteří k nám přijdou, že vlastně jako mají taky rádi a líbí se jim, že prostě nebudeme zatěžovat nějakou komerční alternativou
a že jsou s tím spokojení. Konec konců sami to vyvíjíme a samozřejmě jako Birda, Knota jako normálně používáme i jakoby doma, řekněme, ve firmě a samozřejmě nás to baví spravovat a poskytovat vývojářům nějakou zpětnou vazbu a nějakým způsobem aspoň přispívat do té komunity. Tak, to je všecko. Trošku omlouvám za 10-minutové zpoždění. Čili... Jednu otázku. Tak. Jednu otázku, dobře. No ono to tak prostě vzniklo, že se to tak jako nastavilo v uvozovkách, jo? Že prostě já jako chápu, kam tím míříte, že jakoby srovnání tady jako na Slovensku komerční subjekt, ale zkrátka ono to vzniklo tak, že prostě se samozřejmě domluvili nějaký ISPci, kteří prostě to chtěli, aby to fungovalo lépe než v těch začátcích. No, vzniklo prostě sdružení právnických osob se všema náležitostma a samozřejmě to má i nějaký dopad jakoby do té vládní jako sféry, aby to prostě jako bylo nějakým způsobem zaštítěný. Ale zkrátka, takhle jsme to chtěli, tak to tak máme. Konců, může to být i jako podnět jako pro vás, jako pokusit se o změnu. Děkujeme pěkně.